everybody. Everybody's free. Já to neznám, to je moje postava, tady se strašně dobře spí. Dobrý den, děcka. Pojedeme do Německa. Sorry. No, takže, dívej. Jak točím právě staven, podívej se, tak jsem se ostříhal dneska, víš? A točím ti video staven. No, tak je to něhodný. On natáčí videa, světové videa, světového formátu, světového významu, dá se říct. Nic za to nebere. Oni mu za to nezaplatí. Oni mu nedají najest, oni mu nedají nažrat, oni mu nedají nic. Teď dělá Toňa celosvětově, rozumíš, věci celosvětového významu, jo? Oni mu za to dají úplné hovno, rozumíš, no. Takže co ti budu říkat, je to v piči. Já se nezakuřit, jo. Dám to tady někde, tady to dám, umístím tu kameru, abyste všichni viděli, jak Uravec kouří, vole, jo, doma. No tak jsem se ostříhal dneska, tak vypadám dneska si hodně. Vypadám si hodně. Takže jdeme kouřit, jo, zatabakujeme, ok, více dáme, nebo dáme benzonku. Dáme benzonku, hedísku. Ty jsou dobré, no. Hej, víš co? Hej, Oravec, jak jsem to říkal, hej, Oravec, nevím, co jsem to říkal tomu Moravcovi, jak jsem to říkal. Nevím, jak jsem to říkal. No, když tady zakouřím. Jednu tabákovou cigaretu, jo. Ten tabák je dneska strašně drahý, vole. Ten tabák je tak drahý, vole, že ti za něho nedají, že ti za něho nedají ani korunu. Tak je drahý. No. Leze myš. U nás po městě normálně leze užalé myši. Oni to mají halúze, oni to jenom chlastají, vole. Oni to mají halúze normální, vole. No, toxikovaní, vole. Toxikovaný mozek. Alkoholem. Bych kurva nechtěl skončit, vole, s toxikovaným mozkem a alkoholu, vole. Já si radši zakouřím, víš, vole, tak jako si nechám kolébat, víš, na té ložce, na té plamičce. Chcete vidět moje rifle? Dobře. Ukážu moje rifle. Dám hodinky s atomovým časem. No, atomový čas. Nebo ne kosmický, to je astronomický čas, teda tak. Jako, ale je to tak jako nabíjené jako atomová ponorka. No, to má nějaký vole ten, který tomu dává energie, to je vysátý. Do toho, rozumíš, to musí být trochu šajba, aby to letělo až tam hore, víš. A potom jde si co si a tak, se to jde si posádá jakýsi, kurva, jakýsi archivu a to víš, co dobré víno, archivní, vole. Archivní víno je Plzín, nikde, teda nikdy. Archivní víno jsem kdysi, vole. Co to má za víno? Archivní, vole. To má archivní víno.
Ještě to pošlu toho na YouTube, nebo to hodím na svou stránku, na svůj profil. Co to piješ? Víno? Jaké? Archivní? Archa umluvy, Indiana Jones a jak se to jmenovalo? Indiana Jones, ten první se jmenoval Dobyvatel stace Anarchie, to bylo právě o té Arše umluvy. No. Tam měli tu Archu umluvy, to je taková písně dřevěná, z palic, jak si vyrobená. Nevím, z čeho to udělali, tu Archu umluvy. Tam to ukazovali v tom filmu, kurva, tam s tím verglovali, kurva, jak s kusem nábytku, jak s kusem skříně, kurva. No z Archu umluvy, kurva. To tam bylo na festivale. Mě taky, prosím tě, everything is alright, everything is okay. I hope so. It's me, Tony, Antonin, from Czech Republic. Fucking Czech Republic. Fucking Czech Republic. Fucking Republic. Fucking Czech Republic. To už budu končit, jo? Ten dokuřil, takže já to ukončím, tady ten rozhovor. Nevím, jak cuplíkem nebo asi tak nějak. Ahoj.